Ahoj, lidé dobří. A po dobré snídani, samozřejmě kávička. Do hrnečku si dám 2 kuličky sacharinu. No, vida, voda se nám mezi tím uvařila. 1 sáček mojí oblíbené kávičky, 2 v jednom. Ustřihnu vršek. Kávičku vsypu do hrnečku. A zaleju. Já si ty kávičky vařím různé. Hodně druhů káviček střídám. Ale tady tuhle 2 v jednom si dělám nejčastější. Taky vařím kávičku v tom kávovaru, ty kapsle. Taky si dělám kávičku v téhle mouka konvičce. Tu mám taky hodně ráda. Nebo si dělám pravého Turka v džezvě. A nebo prach obyčejnský jednoduchou instantní kávičku, což je v podstatě tahle 2 v jednom taky. Tak, lidé dobří, už se na ní těším. Dobrou chuť.